73 kg. MMA Liberec. 9 zápasů v MMA. Jeho trenér Pavel Števko Jaroslav Musil. Je to účastník mistrovství světa v MMA 2018. Daniel Liačko! let. Slavia Gym. Trenér Jaroslav Hudousek. 35 zápasů v boxu, 2 zápasy v MMA. Jeho zápasnický vzor Nate Diaz. Jeho vzor ještě další Jiří Denisa Procházka. Na svém těle má tetování Jana Žižky. Martin Hurt! Druhý zápas dnešního Street Fighteru je před námi Daniel Liaško versus Martin Hurt. Martin Hurt tady má fanoušky, pochází z Prahy a dnes tedy nemá na sobě boty, je boss. To je věc, která mi trkla vlastně okamžitě, protože jsem si na to zvykl u něj. Je to pravda. Každý boxer má radši, když je v botek. Zapad začíná hodně aktivně, Hurt tam trefil koleno, ale oba dva propadli přes ten pytel. Hurt drží znovu tu gilotinu, kterou už utáhl dva své soupeře. Tím tedy ta pozice se nechává v tuto chvíli. Ale vypadá to, že Martin Hurt nemá úplně tak chycené, tak aby mohl uškrtit svého soupeře a rozhodčí momentálně zvedne ten postoj. Respektive zvedne ten boj do postoje, nikoli do středu. Takže pokračujeme na nohou. No je tohle pravidlo, že rozhodčí vlastně uzná za vhodný podle toho, jak to vidí na místě, ale myslím si, že tohle nahrává spíš Martinovi Hurtovi, protože to je typický postojář a uvidíme teda, co na to Daniel Liaško. Martinovi Hurtovi tam opravdu létají ty ruce, ale znovu tam má gilotinu. Lítá tam i ta gilotina, paradoxně. Na to hezky najete. Je to tak, ale tady vidíme, že Daniel moc dobře ví, jak se proti tomu bránit a točil se mu tam, až se mu vytočil do sideu a tady už ho neuškrtí. Víme, že Dan se tam kroutí až jakoby do takzvaného Nordsauzu a tam bych se bál toho, že když tam Martin zůstane ležet na zádech, což zaplať pámu tam ještě není, tak by tam mohla přijít takzvaná Vémolová samice, oblíbená. Tak znovu se tam Liaško dostal z té gilotiny, oba se zvedají. No, tady si to vystřídali, ale tohle nemá dobře chycený, teda respektive má to velmi dobře chycený. A tady by se Martin měl držet zadkem nahoru a zvědat se a nenechat se otočit. A tohle není dobrý, tohle pro něj není dobrý. To nevypadá vůbec dobře a Daniel Liaško uškrtil Martina Hurta. Tak všechna představení Martina Hurta na Street Fighteru skončila na škrcení, ať už tedy na jednu či druhou stranu. A zase další rychlý zápas v jeho případě. Před týdnem to bylo 23 vteřin, dnes tedy o něco delší. Každopádně Martin Hurt opravdu velmi aktivní. No, má to na Street Fighteru 2-2 a poměr submise 2-2. Dámy a pánové, my tu máme výsledek druhého zápasu, druhého superfightu dnešního finálového Street Fightera. V prvním kole na škrcení vyhrává Daniel!